potřebujeme nové jaderné bloky, podle jakých kritérií by měly být přizváni k tendru zájemci o dostavbu Dukovan? Je Rosatom bezpečnostním rizikem? Kdo má zájem udržet Rusko ve hře a uzná Evropská komise jádro jako zelenou energii? Hostem 20 minut, které vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus, je dnes zvláštní zmocněnec pro energetickou bezpečnost Václav Bartuška. Dobrý den. Dobrý den. Budovat jadernou elektrárnu znamená úzký vztah s nějakou zemí na dlouhá desetiletí. Je to civilizační volba a sami si řekněte, s kým chcete nebo nechcete být v takto úzké vazbě. To jste prohlásil v listopadu 2018 v interview Plus. Skutečně platí pro dostavbu Dukovan, že určí směrování Česka na desetiletí dopředu? Rozhodně ovlivní a spolu určí směřování naší země. Nepochybně ano. Z pozice zmocněnce apelujete na vládní představitele v tomto směru? Samozřejmě, to moje práce. V čem spočívají možná bezpečnostní rizika při zapojení ruského Rosatomu do tendru na dostavbu jaderné elektrárny Dukovany? Bezpečnostní skupina, kterou tvoří bezpečnostní služby a ministerstva vnitra a zahraničních věcí, říká v celku jasně a řekla to mnohokrát, že riziko zapojení Ruska nebo Číny do tohoto projektu znamená riziko být pod nátlakem ve okamžicích krizí nebo složitých situacích, být vydíratelný po dlouhé roky, vlastně během celé doby výstavby. Po dokončení stavby už tolik ne, ale během té výstavby, řekněme během 15-20 let, jste do jisté míry rukojmím dodavatele. Radiožurnál už loni informoval, že bezpečnostní skupina, o které jste mluvil, která je složená ze zástupců všech tajných služeb a ministerstev vnitra a zahraničí, že tedy varovala před účastí firem z Ruska a Číny. V seznamu připomínek doporučila rizikové uchazeče v tendru vůbec neoslovovat. Vy jako zmocněnec jste taky pro? Ano, samozřejmě. Vůbec to ani neskoušet. Já myslím, že ten projekt je složitý sám o sobě dost. Já jsem během práce na Temelínu 3-4, jsem byl vládním zmocněncem pro rozšíření Temelína, objížděl stavby ve světě, byl jsem na 20 stavbách všech tří uchazečů, tehdejší Areva, Westinghouse a Rosatom, a neviděl jsem jedinou stavbu, která by byla jaksi podle harmonogramu. Všechny měly výrazné zpoždění, nejmenší bylo 5 let, nejmenší zpoždění 5 let. A výrazně přes rozpočet. Čili jsem toho názoru, že ta stavba bude komplikovaná už tak sama o sobě dost. Proč se to ještě dál stěžovat geopolitickými riziky? A vidíte rozdíl v rizikovosti účastníků tendru z Ruska a z Číny? Ta zpráva, kterou vláda přijela už loni v dubnu v roce 2020, jasně specifikuje rizika obou těchto zemí. Nechci do detailu, ale v zásadě hodnotí obě země velice podobně. Rusko podle českého ministra průmyslu je největším dodavatelem jaderných bloků na světě a má údajně nejlepší technologie. Není to důvod pro to v soutěži ponechat? Myslím, že oba ty výroky jsou z PR materiálu firmy Rosatom. Nezávislý pozorovatel by asi takhle nevyslovil. Není to pravda? Tak Rusko v této chvíli mimo Ruskou federaci dokončuje bloky v Bělorusku. Můžeme debatovat, nakolik je to mimo Rusko. Má dva přislíbené bloky v Maďarsku, které měly být dokončeny v roce 2025-2026, to je pak 1 a 2. Promiňte, přislíbené, já měl pocit, že už se tam buduje. Smlouva byla podepsána před 7 lety, v roce 2014, v lednu v roce 2014, s dokončením 25-26. Současný stav je takový, že ten skluz je zhruba desetiletý oproti původnímu harmonogramu, čili ještě se nestaví. No, minister Havlíček právě argumentuje tím, že Rosatom realizuje v Evropě, nebo pardon, v Evropské unii dva bloky, jeden tedy v tom Maďarsku a potom ve Finsku. Projekt Hanhikivi ve Finsku je, pokud je mi známo, zamražen, je zastaven už nějakou dobu, to aspoň říkají Finové. Pokud to Rosatom vidí jinak, tak je to samozřejmě zajímavé. A víme z jakého důvodu? Nemohu se shodnout především vlastně financování. A hlavně poté Finsko staví ještě pořád, nebo dokončuje, ne Finsko samo, ale Areva, francouzský dodavatel, stále ještě dokončuje projekt Olkiluoto 3 ve Finsku, který měl být původně dokončen v 2009, má v té chvíli 12-letý zkus. Dokončen bude snad, říkají Francouzi, během 2 let. Takže chápu, že jsou Finové velice ostražití vůči jakémukoliv dodavateli. Naprosto jim rozumím. Měl jste možnost vyjasnit si s vicepremiérem Karlem Havlíčkem z ANO ten jeho krok, který zejména opozice označuje za nestandardní, když tedy zvlášť oslovil ruskou firmu?
Promiňte, pan vicepremiér, jiná váhová kategorie, já jsem státní úředník, pan premiér je člen vlády. A jak rozumíte tomu jeho postupu? Nebo on fakticky jednal v rozporu s usnesením vlády, což tedy ostatně kritizuje i koaliční partner ČSSD, například ministr zahraničí Petříček. Jak si to vy osobně vysvětlujete? Já nejsem o to, abych se vysvětloval kroky členů vlády. No, vy spíš nejste o to, abyste je komentoval. Mě zajímá váš názor. Znovu opakuju. Jaderný projekt bude dost složitý sám o sobě. Ať vybereme kohokoliv z těch západních dodavatelů. A komplikovat se ten projekt ještě tím, že bude mít geopolitická rizika a politické tlaky, mě přijde prostě zbytečné riziko. Já jsem se ale ptal na to, jak si vysvětlujete, proč postupoval ministr tak, jak postupoval. Jestli proto máte nějaké vysvětlení. Já to nevím, ne. A je to otázka na něj. Ne. Dobře. Nedávno jste v České televizi, jestli jsem to správně zaznamenal, řekl, že příprava plánovaného tendru je jasná, že ČES už 5 let s vybranými firmami komunikuje a má všechny potřebné informace. Ano, to je pravda. Co se tedy teď děje? Jak tomu máme rozumět? Já tomu také moc nerozumím. Ta komunikace s firmami probíhá od roku 2016. Takže ta myšlenka jakéhosi bezpečnostního dotazníku v této chvíli je jaksi nová, předtím se o ní nikdy nehovořilo. Uvidíme, co přesně z toho bude. Vláda pověřila tu bezpečnostní skupinu, aby připravila státní otázky, otázky na národní bezpečnost státu, protože otázky, které formuloval ČES, jsou otázky zaměřené primárně na oblasti jaderné bezpečnosti nebo bezpečnosti výstavby. Uh-huh. ČES mnohokrát zdůrazňoval, že tu není o to, aby posuzoval otázky národní bezpečnosti, o to je stát. Takže ta skupina ministerská a tajných služeb připraví otázky, které potom budou zaslány uchazečům, pokud je vláda odsouhlasí. Uvidíme, co bude dál. Pochopil jste, proč musel skončit vládní zmocněnec pro jádro Jaroslav Míl? To je opět otázka asi na ty, kdo ho odvolali. Jakou jste měli mezi sebou komunikaci? Měli jste nějak nastavenou? Známe se mnoho let, já jsem ještě samozřejmě v minulosti. A rozhodně si myslím, že to je profesionál, rozumí své práci. A řekl bych možná spíš osobní zkušenost. Já jsem objel přes 20 staveb po celém světě všech těch hlavních dodavatelů, čínských, ruských, francouzských, amerických, dalších, korejských. A na všech těch stavbách, kdekoliv jsem byl, vždycky vidíte dvě různé fáze. V té první, když ještě ten projekt je jakoby daleko, se lidi odvolávají, mění, je tam spousta různých řevnivostí, často i nenávistí. A pak najednou, když lidem dojde, že se opravdu bude reálně stavět a dojde jim, jak obrovský projekt to je, jak složitá práce to bude, tak zjistíte, že přijete na stavbu, kde jsou vedle sebe dva chlapi, co se nenávidí už 30 let, ale dělají spolu, protože prostě musí. A myslím si, že plýtvat lidmi, jako Jaroslav Míl, je škoda. Jaroslav Míl v rozhovoru pro Respekt řekl, že postup, který podle něj fakticky znamená přizvání Rosatomu, inicioval bez jeho vědomí ČES. Máte pro to nějaké vysvětlení? Nevím přesně, jak to bylo. Rozhodně si myslím, že iniciátorem toho procesu nebyl pan Míl. Hostem 20 minut je Václav Bartuška, zvláštní zmocněnec pro energetickou bezpečnost. Předsedkyně státního úřadu pro jadernou bezpečnost Dana Drábová si myslí, že nátlak zahrnout Rusy do tendru pro rozšíření jaderné elektrárny Dukovany přichází i od českých průmyslníků, kteří podle ní doufají, že si jako subdodavatelé na zakázkách vydělají tak, jako tomu bylo před 30 lety při dostavbě Temelínu. Aspoň tak to tedy řekla v pořadu Prostor X. Co si o to myslíte vy? Nepochybně zde je skupina firm, které jsou historicky, řekněme, spjaté, nebo mají dobré vztahy a hlavně dobré vzpomínky na ruské nebo sovětské projekty, to je pravda. Zároveň je pravda, že tady už dneska skupina firm, které dodávají pro všechny. Když se podíváte na třeba ZTT Příbram, to je firma, která dodává jaksi do celého světa, nejen na východ. Čili řekl bych, že je to barevnější, že jsou zde firmy, které uspějí, ať bude dodavatelem kdokoliv. Stavební firmy prostě budou dodávat zdejší materiál, to je celku jasné. U těch strojírenských firm je nepochybně skupina firm, které jsou nějakým způsobem spjaty. Často je to, myslím, spíš jaksi otázka vzpomínek, než nějakých reálných biznesů dnešních. Jako lék se zeptám, když to vezmeme přísně pragmaticky, nemělo by to svoji logiku, protože právě historicky máme s Ruskem v oblasti jádra největší zkušenosti? Máte v tomto místě pravdu. Zároveň ovšem pravda, že ať už vybereme kohokoliv, budeme se velkou část těch věcí učit znovu.
protože víte, Škoda JS, tehdejší Škoda Plzeň, vyrobila 24 reaktorů. To je obrovské číslo. Vemte si, že na světě v provozu nějakých 450 reaktorů, čili to je obrovský podíl. A poslední byl vyroben v první půlce 90. let. Podobně třeba Vítkovice vyrobili na 100 progenerátorů a opět poslední 90. letech. Čili ať už to bude jakákoliv výroba, bude se vlastně znovu obnovovat víceméně od začátku. Takže jestli to bude výroba s Američanem, Francouzem, Korejcem či někým jiným, myslím, že to bude pokaždé stejně nebo podobně těžké. Dana Drábová tvrdí, že Rusko umí podobný tendr vymyslet a vyprojektovat, ale jak řekla, neumí ho dotáhnout do konce. Dostavit by ho podle ní musel prý někdo jiný. Váš názor? Danu Drábovou znám mnoho let a neodvažu se komentovat její výroky. Vážím si toho, co říká. Myslím, že ona je opravdu velký profík. Jaroslav Míl řekl, že požadoval vznik stálého vládního výboru pro výstavbu nových jaderných zdrojů, který bude řídit premiér a bude v něm i opozice. Pokud jim tak k tomu nedošlo. Ne, ten vznikl. Ten je, ano. Existuje. A funguje? Ano. Chází se už dva roky, existuje. Šéf Lidovců Marian Jurečka kritizoval, že premiér Andrej Babiš spolu s vicepremiérem Havlíčkem před několika měsíci ujišťovali opozici, že s ní chtějí všechny kroky konzultovat. Ale teď, opět se vracím k tomu kroku ministra Havlíčka, se vše událo bez vědomí opozice, alespoň to tvrdí tedy Marian Jurečka. Jak to vidíte vy? Je dostatečná snaha vést otevřenou diskusi? Víte, to, co udělal pan Míl, když byl jmenován do funkce před dvěma lety, stejně, co jsem, byla moje základní podmínka, když jsem měl být jmenován já v roce 2010. Moje základní podmínka vůči premiérovi byla, že budu o všem, co je důležité, informovat předsedu hlavní opoziční strany ČSSD, tehdy Bohuslava Sobotku. A takhle to opravdu fungovalo celé čtyři roky. S vědomím premiéra, prostě jsem říkal, tohle je projekt na 20 let, v němž opozice musí být informována o všem důležitém. Takže naprosto souhlasím s tím, že zde existuje stálý výbor pro jádro, v němž jsou představitelé všech parlamentních stran a je to nutné. A opravdu proběhla v letošním roce schůzka premiéra z předsedy všech stran v lednu a pak další ještě navazná v březnu, kde byl přislíben jistý postup. A to, co se odehrálo okolo toho dotazníku, byla novinka nebo překvapení pro všechny zúčastněné, krom MPO. Jinými slovy, abych tomu správně rozuměl, ten krok byl výjimečný, jinak máte dojem, že ten vládní výbor pro výstavbu nových jaderných zdrojů funguje dobře, že opozice má všechny informace, které by měla mít? Myslím, že to je opravdu korektní chování ze strany vlády a že opozice má hlavní informace, ano. Hostem 20 minut je zvláštní zmocněnec pro energetickou bezpečnost Václav Bartuška. Dostavba Dukovan má stát minimálně 200 miliard korun. Vy už jste to řekl, že jste se, jestli jsem dobře rozuměl, se nesetkal s obdobným projektem, který by byl dokončen jednak včas a bez navýšení rozpočtu. Ano. Troufáte si odhadnout, kolik ve skutečnosti může dostavba jaderné elektrárny stát? Ne. Nemohu, to opravdu po mně nemůžete chtít, po nikom. Nedokážete říct dnes, jaké budou bezpečnostní nároky, když mi se otázky je takhle bezpečnosti třeba za 10 let. Nedokážete říct, v jakém stavu bude český průmysl za 10 let. Takže to by bylo hádání z křišťálové koule, kterou nemám. O zakázku má zájem tedy, jak už jsme řekli, ruský Rosatom, zatím se bavíme hlavně o něm, kanadsko-americký Westinghouse, francouzská EDF, jeho korejská firma KNNP a čínská společnost CGN. Vy jste pro Reflex prohlásil, že jste si jistý, že Rusové nebudou stavět další jaderné bloky v Dukovanech. Z čeho toto vaše přesvědčení vychází? Když se budete ptát lidí v české veřejnosti, tak vám vyjde celku přesvědčivý obraz. Průzkum, který se za to naše ministerstvo loni na podzim byl jasný. 72% lidí bylo proti účasti Rusů v Dukovanech, pouze 6% bylo pro. A já myslím, že pokud má jaderná energetika u nás přežít, musí to být s podporou veřejnosti a s vědomím veřejnosti. Proto také stále trvám na tom, že opozice musí být informována o všem. Ať to bude jakákoliv opozice. Já dneska mluvím o opozici té dnešní. Před 10 lety jsem bojoval za tehdejší opozici s Socdem a budu vždycky říkat, že to projektu musí být opozice účastná a musí ho veřejnost přijmout a podporovat. Pokud se z toho projektu stane politické téma těchto voleb, tak se bám, že to je cesta, která zabije nové jaderné zdroje u nás minimálně na 10 let. Stane se
politickým tématem těchto voleb? Obávám se, že se to může stát, ano. Když jste mluvil o tom veřejném mínění, jakou podporu má obecně jaderná energetika v tuto chvíli u nás? Zatím stále okolo 70%, což je, myslím, unikátní. Vemte si, že ty nám vlastně kulturně velmi blízké země, Německo, Rakousko, jsou dneska protijaderné. My, ačkoliv máme velice podobnou historii jako oni, tak jsme stále ještě projadernou zemí. Ale myslím si, že to se může samozřejmě zvrátit v okamžiku, kdy bude mít veřejnost pocit, že se tu hraje nějaká levá, že se tu chystá něco pro předem vybraného přítele z východu, tak se vám otočí velká část veřejnosti proti jádru a můžete mít k soupravu konec nových jaderných projektů u nás na mnoho let. Máte proto nějaké vysvětlení pro tu poměrně silnou podporu jaderné energetiky u nás? Jsme národ, který má hodně velkou technickou historii. Tu spousta lidí, kteří pracovali ve firmách, které dodávali produkované a temelné zařízení. Máme zde velmi silnou ještě pořád technickou inteligenci. Navíc si myslím, že jsme docela vzdorovití, takže v okamžiku, kdy se Rakousko postavilo ostře proti temelínu Dukovanům, tak nás jaksi vzplá ten národní osten. Řekli jsme si, tak to ne, aby nám z Vídně říkali, co máme mít. Experti Evropské komise označili jadernou energii za udržitelnou. Evropská komise právě dokončuje nové pravidlo, které vyjmenovává ekonomické činnosti, které, cituji, významně nepoškozují životní prostředí. Pokud tedy tam bude zařazena jaderná energetika, což ještě není jasné, ale vypadá to, že ano, co to bude znamenat pro nás? Tam je především důležitá otázka financování, protože to strašné slovo taxonomie, které jste nevyslovil, ale to je vlastně ta tabulka, kterou jste zmiňoval, rozřazuje energetické zdroje do tří skupin. Těch, které jsou škodlivý pro životní prostředí, na ty se nesmí půjčovat. Těch, které jsou neutrální, které mají mít financování v zásadě komerční. A těch, které jsou pro životní prostředí dobré, které mají nárok nebo šanci na lepší financování. A u jádru hrozilo, že se dostane do stejné skupiny, jako je uhlí. To je do skupiny, která se v podstatě nedá financovat komerčně. A ta současná dohoda, která vychází ze zprávy Joint Research Center, to je výzkumné centrum Evropské unie, a říká, že jádro by patřilo mezi ty udržitelné zdroje, tudíž by mělo šanci na normální komerční financování. Což je velice důležité, bez toho nové jaderné bloky v Evropě nebudou. A podle vašeho odhadu tak to dopadne? Myslím si, že ano. Podle ministryně životního prostředí Sveny Schulzové Německo nepovažuje jadernou energii za jednu z cest pro nízkouhlíkovou výrobu energie. Není prý ani bezpečná, ani čistá. To už není ani moc diplomatické vyjádření. Co pro Česko může znamenat postoj našeho souseda? Samozřejmě je důležité, co chce Německo nebo Rakousko, ale na prvním místě je to, co chtějí čeští občané. A během temelínského tendru jsem byl na veřejných slyšeních ve Vídni a v Německu v Pasově a vždycky jsem říkal všem to samé. Říkal jsem, dokud je v České republice většina lidí pro jádro a dokud jsou politické strany pro jádro, je naše země projaderná. Jakmile se toho změní, jsme demokracie, v tu chvíli jádro u nás přestane být společensky únosné. Čili nekomentuji německou volbu být bez jádra, ale podporuji naprosto naší volbu jádro mít. Německou ministryni životního prostředí podpořili její kolegyně z Rakouska a Belgie, společně odsuzují jadernou energetiku, zase cituji, jako nebezpečnou, pomalou a drahou technologii ohrožující zdraví a životní prostředí a taky dosažení klimatických cílů. Jako alternativu navrhují energetický systém založený čistě na obnovitelných zdrojích energie a výrobu zeleného vodíku. Váš názor? Nepochybně budeme svědky nárůstu podílu obnovitelných zdrojů energie napříč Evropou v příštích desetiletích. Ale než dosáhneme 100%, tak to ještě chvilku potrvá, protože ten základní problém se mne skladování energie. Vodíková energetika je vlastně jaksi vyslovením toho, že jsme zatím neschopni skladovat energii ve velkém. Taková drobnostka technická. ČES teďka spouští baterii v Tušimicích, která má 2,8 MWh kapacitu. To je krásné. A vemte si, že naše spotřeba je v milion násobcích, v terawatt hodinách. 2,8 MWh zní jako velké číslo, ale je to spotřeba jedné české rodiny za rok, abychom se rozuměli. Čili myslím si, že dokud nevyřešíme otázku skladování energie, budeme potřebovat velké zdroje, ať to budou jaderné, uhelné nebo plynové. Chápu ambice zelených, myslím, že to je směřování, které má smysl, ale zároveň si myslím, že lidé mají rádi elektřinu, ostatně bez ní by nebyl ani tento náš rozhovor.
Co je to ten zelený vodík? To je marketingový výrok. Vodík je pouze jeden, poměrně už dlouho pouze jeden. Myslí se tím vodík vyrobený z obnovitelných zdrojů, na rozdíl od tyrkysového vodíku, případně modrého vodíku, což je vodík vyráběný ze zemního plynu. A takže ještě šedý vodík. To je to celkem marketingové poměr. To vodík je vodík, pořád s tím vodík. Němci se chtějí bez jádra obejít už do konce příštího roku. Pro nás tudy cesta nevede? Německo zavírá ty poslední jeden nebo v roce 2022, to je pravda. Pro nás, podívejte se, je to velmi dost složité s tím, že zavřeme uhelné elektrárny. Ta debata, jestli to bude v roce 38 nebo 33, podle mě lichá, protože velká část těch zdrojů už nebude komerčně udržitelná na konci tohoto desetiletí. A uhlí u nás vyrábí půlku elektrické energie, čili zavřít tuchy ještě u jádro, což je 30% dalších, bychom byli bez 4/5 elektřiny u nás. Takže rozhodně bych nevypínal v žádném případě stávající jaderné bloky, jsou bezpečné a vyrábějí elektřinu, kterou potřebujeme. Ten náš problém se jmenuje, čím nahradíme uhlí. A je to velký úkol před námi. Existuje nějaký odhad, jak na tom budeme se spotřebou energie, elektrické energie do budoucna? Všechny odhady jsou vždycky velké nůžky, kde máte nějakou minimální, maximální hodnotu. Berme to takto. Pokud má Česká republika zůstat zemí, která je průmyslová a má zhruba 30 až 35% HDP z výroby, pak budeme nepochybně potřebovat energii, elektrickou energii ve velké množství. Pokud naopak třeba zanikne autoprůmysl, tak máte najednou spotřebu třeba 15% nižší. Čili do značné míry spotřeba kopíruje jako takovou. Mířím k tomu, jestli vůbec potřebujeme dostavět jadernou elektrárnu v Dukovanech. Říkám, během 10-15 let zavřeme polovinu stávající výroby elektřiny uhelné. Ale je to jediná cesta? Není to jediná cesta. A rozhodně si nemyslím, že by jádro bylo jediná cesta. Bude zde mnoho různých zdrojů, ale budeme potřeba všechny. Jako vypadná půlka zdrojů elektřiny během 15 let. Budeme se bavit o nových plynových elektrárnách, o novém jádru, o nových obnovitelných zdrojích, nepochybně. Shoda zatím je jenom na tom, že by o tendru měla rozhodnout příští vláda. Dokážete odhadnout, jakým způsobem bude teď se celá situace vyvíjet? Já věřím tomu, že se ten tender vrátí zpátky jaksi do normálních řádných kolejí. Co máte na mysli? Co to znamená? Že se všechny kroky budou komunikovat předem s partnery, jak ve vládě, tak s opozicí. Že budou srozumitelné. Teď mi nejde ani tak o ty zahraniční uchazeče, jako spíš o domácí veřejnost. Prostě to, co se odehrálo ve sněmovně před 10 dny v pátek 26. března, bylo pro jádro, myslím, velmi těžké a velmi špatné, protože pokud se z jádra stane politické téma, kdy budou vyhraněné názory pro a proti, tak se vám žádnou proděláme všichni. Kdybychom tedy, když jsme jmenovali těch pět uchazečů, vyškrtli prvního a posledního, zůstanou tři, není to pro takovou soutěž málo? V minulém tendru na Temelín 3-4 byly tři uchazeči a byla to normální regulární soutěž. Dokonce po vyloučení RVS byly pouze dva a pořád to byla dobrá soutěž. Takže tohle tu argumentaci, že potřebujeme co nejvíc uchazečů kvůli soutěži, to mi přeje zvláštní. Budeme se loučit. Já teď zdánlivě odbočím, protože vaše alma mater slaví zítra 673 roky od založení, kdy vznikla tady Karlova univerzita. Vy jste mi to připomenul v souvislosti s tím, že to bylo v době, která možná je něčím podobná dnešku. Mě to přijde neuvěřitelné. Karel IV. Založil univerzitu, tak říkáme Karlova, 7. dubna 1348 v době černé smrti, kdy zemřela třetina Evropanů. A já smekám tak na dálku před velkým panovníkem, protože v čase strašlivé krize dokázal vidět dál než za nejbližší roh. A já věřím, že z téhle dnešní mnohem menší krize vyjdeme podobně moudřejší, než jsme byli. Hostem 20 minut byl dnes Václav Bartuška, zvláštní zmocněnec pro energetickou bezpečnost. Děkuji vám za rozhovor, mějte se hezky, na shledanou. Děkuji za pozvání, na shledanou.